Tak já vás tady opět vítám u naší Let's Play Indiana Jonese a pokračujeme v Číně a přesouváme se do Penglai, což je vlastně skutečný pohoří v Číně a také je to vlastně místo posledního odpočinku krále Škorpiona. Ano, hrobka dračího císaře je naše hrobka, hrobka císaře. Nebo takhle, hrobka dračího císaře je hrobka krále Škorpiona, takhle jsem to chtěl říct. Dobrý, jinak všechno nastavený máme a můžeme se rovnou vrhnout na to. Tak, takže bychom měli mít pátý. Ano, 3, 4, 5, ano, umím ještě počítat do 5, to je pěkný. Laguna Penglai. Vlastně budeme v pohoří Penglai. Opět za Penglai bychom měli najít 3 artefakty. Jsem zvědavý, jestli je najdu. Mám pocit, že by to měla být nějaká nacistická ponorková základna, nebo tak něco asi. Všude jsou nacisti. Je druhá světová válka, máme je všude. A se obávám, že už asi nebude zase intro. Jak se ta hra nemá ráda, když se někdo někam vrací. Jsem zjistil, na to jsme mohli dojet i v Praze mále. Ne, do dneška jsem to nevyzkoušel, nebo respektive jsem, řekněme, jakoby nemohl, protože, protože kdybych to zkusil, tak bych si uložil chaptera, a kdybych si uložil chaptera, tak byste chaptera neviděli. A já bych se nevrátil, takže to musíme, i když to spadne, tak to musíme zkoušet za jízdy a zkusíme, jestli se vrátíme, to nevím, to zjistíme. Mě teď zajímá, co je tamhle pan, dva paní zubatá. A má nějaký skrček dole. Co je v té lodi? Nepruč. A nějaký boom se hodí, pan velký boom. Neskavej ho. To není jo, to je jaký pod vodou ještě dobře. Dobře, já myslím, že na to vylezu. Kamone, prosím. Dobrý, klobouk máme teda. Bylo asi jenom kvůli smokingu, to mi děláš radost, Andy. Ale asi vzadu nevylezu. Nevylezu, určitě. Pomoc, já tady mám dva žraloky. To rozhodně stále. My máme, já jsem teda zebral výbušninu, ale zatím nevidím, kam bych ji mohl aplikovat. Já to vidím, Indy, jsi v pohodě. Ale tam ještě přijde. Už mě zmerčil, už mě pan Aisley zmerčil. Ale ne, Indy. Prosím tě, ne. Nebyl mě aspoň, když už tady máš žraloka, jo? Dobrý. Tak, to máme u sebe. 6. To je opravdu hodně. To je opravdu hodně. Máme tady boom a máme tutoru. Máš tam něco? Napíš, co říká. Přeceňuji síly, vám si kyslíkovou lahev. O, kůž. Ano, když jsme zabíjeli krakena, tak jsem měl zlatou. To vyzkouším, no, jestli to funguje. Ono explosion, to nějaká... Nebo ne? Moment, já jsem tady zebral co, akorát... Ale no tak.
Kvíra je hajzlík. Tak jde no krizes, musíš zblízka prvně ochromit a pak vystřelit. Jo, myslel jsem dvojku. No, klobouk asi nemá, protože je ve vodě. Měl by mít klobouk, že je ve vodě. Slyš, kámo? Ne, pošleš mě do hajzlu. Jo, tady je pan Vlk, počkej. Jde pryč. Kdyby se rád podíval. They want fireworks? I'll give them fireworks. Nebyl tak moc pěkně, protože jsem blíž, než jsem vyslal. Nechal jsem tam emo. Nechal jsem tam emotik emo. Je aspoň dva. Rybičky, hodný rybičky. Už není. Už není hodná ryba. Co, nebo to byla spíš urážka na to žralka, jako že to je ryba, tak to ne. To asi už se brání na jízlík. Tak ne, já chci stejně pryč, mám jenom dva náboje. Ti nějaký neposledné. Jo, to by mohlo vejít. Lezeš to? Padnej kluk. Medic. A ten ti kašlu, ten se bude hodit za chvilku. No, než bych si dvakrát pomohl teda, jakoby. Sorry. Takhle. Jo. To mám ještě speciálně naopak, takže nahoru mi leze dolů a dolů naopak. Ale to je moje chyba. Ale to už mi nic nebudu. Ježíš. Ještě jednou a líp. Dobře, Indy. Tohle je lano. Já myslím, že ten žirauk by se masy vyskočil. A knap! Ne, prosím tě, ale hlavně nevolej Führera, jo? A na to jsem trošku alergický už. A on nemá boukačku? To zní dobře, že nemá boukačku. Mně to v podstatě vyšlo, ale já jsem to udělal jako by brzo. No pojď dolů, tenácku. A ten už má bouchačku. Bude férový, mám šest. Schnell, schnell! Vyhrál s kámo. Jsem to tvojí. A ne, že by to bylo lepší. Zase chám jeho popraváčka. Oh, shit. Jdeme někam do nás je headquarters. Podíváme, co to mají vevnitř. Čichám, tady síru. Tak je trochu zlata.
Boom. Boom. Pozor, pálím. Tak vypad kvádr prostě, jo. Not bad. Sometimes I impress even myself. Stinger, dámy a pánové. Jediný německý slovíčko, který ovládá. Stinger. Ne, Panzerfaust. Panzerširek. Kurva, co to je? Panzerfaust. Dobře, tak já počkej. Teď se na mě nevystřel, Indy, jo. Teď na mě nevystřel. Dámy a pánové, je tady. První relikvie z Pankhej, z jezera Leng Penglej, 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 Fortune and glory, here I come. Dobře. Indiskovej to. Tak, zkusíme rozbít tisíciletou vázu, tady to není taková sranda. No, mají pravdu, dobře. Vezmu si pancíka. Indy. Tak kouzelný. Tam se mi něco nelíbí vzadu. To začalo, to začalo. Čekal zajímavé, je to čas randa. Ne, doktore Jonesy. Tak jo. Tímto teda taky samozřejmě děkuju a oceňuju to, že tady je momentálně aspoň jeden non-stop divák. A ten je tady non-stop pořád, co hraju. Tomu samozřejmě moc děkuju. Je fajn, že mě aspoň někdo sleduje. Já nemám výbušninu. Boom. Boom. Uděláme boom. To poletím taky. Not bad. Vezmeme tohle, chci vezmeme trofejku. Tam někde zahrabanou. Jackpot. Tak, tak to bych nepřeložil. Dobrý, máme tři. Vezmeme ještě radši pistoli do ruky. Dobře. Tak ne, tak ne. Já nevím, jestli budu potřebovat. To nebylo nejchytřejší. Tak jsme se aspoň ze strany vystřelili. Momentálně teď to vidím i záznamu, to je sranda. Já mám furt jenom málo života, tak nevím, jak seš na tom empty. Jedna. No, no kam. Přece jenom ti moc věřím, tak radši si nadej, že jo? No, nedělej to. Se radši nepustí, jo? To je RPGčko, jo, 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 jo. Škoda, že ho musím mít teda v ruce, když ho pustím, tak mi upadne na zem, jakoby. Budou otravovat a budou otravovat. Tak
jsme vyzkoušeli Medal of Honor. Třetí díl, ano dámy a pánové, zahrali jsme Pordem. A čemu je to RPGčka, stejně musí mít tudy, že jo? Jasné, už je počkat. Dobrý, že je teď nedál. A vidím. Schnell! No a zapal ten zmrt. Ale mi dej, dej mi to. Z klobouku ani ránka. Nic je dobrý kámo. Čtyři, dva, já nemám supply. Dobře, musíme na to získat. Takže mi je nechal kůčit. Kamu, nemůžu si dovolit prohrát, sorry, mám fakt málo života. A jak si ten... Samopaluši mi dejte. Kde je pistol? Kde je bazooka? I'll try not to blow myself up. No, při tom životě to bude asi kaskadérský za chvíli. Kámo, nemáš sebe lékárnu? To je prázdno. Začíná tu Tutankhamonova hrobka. Jo, loděnice. Tam jsme začínali, jsme na hodě. There's some kind of an entrance up on that cliff. I'm gonna need a lift. Tamhle vidím Belzebuba. Poletím taky. No. Dobře. Tohle nepotřebujeme už. Já myslím, co je v baráku. Tak aspoň tak. Samopal mi nedají, od nich není moc pěkný teda. Indy, prosím tě, vyosuj se a běž rovně. Dobře, tak pojedeme nahoru. Teď jsi teda čaroděj, kámo. Ne, to jsem zrovna chtěl, tak sorry. Kámo, já bych radši nejradši bych lékárnu teda jako. Uhu. Tatujeme zde! Já se jí zmrde. Hlavně nespadni Indy, už bys nemusel vyjít. No nejsem já kurva debil. Co to bylo?
Dobrý, pohodě. To budeme po nacistickou. No, pěkně to vyhladíme. To je bylo vtipný. Not bad. Ano, první trofej. Ukažte, nestejte se. Budete ho zmrdit. Myslím, že ještě dva by měly být tady v těch kuličkách. Jeden. Je to Нет, ней. Вот за 5 терин 12, да, да, пана. Да, разумею. Ну, ты ж мертв. Так, что ты ради на врубу? То, кто с них тебя насрал, такое, о? Kdyby najednou chtěli všechny pokojíko zkusit. Dobře, tak je moje, já si půjdu dál. Vole. Jo, já ho nedpouknu. Tak, ale je maximálně kouzelný, že víme, kam máme jít. Jeden nahoře, že jo? Je tam. No mám 4, kámo. Dobře! Au. Počkej, ty máš fakt tu čtoru prázdnou, jo? Ty mi chceš pak tak moc nasrat, jo? Ten samopal by se hodil. Že já vám to bokno rozbiju. Dík. Tak jo, on by mohl mít aspoň náboje. Jo. Má už 3, tak máme 6. To je furt lepší jak 2. Sorry. Schnell, schnell!
Oh, shit. Jo, nemám, dobře. Ale budu. Ne. Já myslím, že ještě stoupne. Pozor na ten červený sud. Nebo je tu bazooka už. Takový smajlík a potom jasně. Představivost. Dobře, no, nevím, jestli bych ji šoupnul hnedka, jestli si počkám, zatím to vypadá dobře. Dobře. Já proč to budu tahat sem, když... jsem jí mohl nechat spíš dole, jako kdybych spát, ale tak nevím, proč jsem jí měl vytáhnout nahoru. Já určitě do té vody znova půjdu, už to vidím. Jo. Ale na chvilku se budeme hrát se řábem. Tak. Potřebujeme se dostat nahoru. Dejme tomu. Jakoby, my jsme ji dali dolů a můžeme vylíst po laně. Nebo tak bych to asi typoval v tuhle chvíli. Pozor, ať nespadneš někam, kam nemáš jindy. Hodnej kluk. Je fakt vysoko docela, pozor. To jsme přesně čekali. Ove, ostrý. Ne jo. Počkej, tak teď mě docela pokce. Dobře, jsem si ukázal, že můžu vlít nahoru. Ale já blbec to zavolal nahoru, takže to nevím, jak bude fungovat. Ale... jo. Já jsem maximální píča. Dobrý, chodě, ale to spadne. Dobře, nějaký motýlý efekt, když spadnem do vody, tak to prostě si jede dolů. Ježko. No, my vylezeme nahoru, tam je celkem úplně jasný. Že to můžu ovládat zevnitř. Jo, já myslím, jako, že bychom se... Aha. Dobře, teď na to už je moc logicky. Ono je to úplně ještě jednodušší. V podstatě mám jenom to vytáhnout. Tak, ale jsme to vyřešili.
No v podstatě, jakoby skočím, normálně s tím lanem skočím jenom, ale musím se skočit jakoby ne na, na to lano, ale na tu klec, právě proto jsem si ji asi vzal. Ano, Indy už na to má jasný názor. Ano, dámy a pánové, takhle. Čiže, a teď po mně chceš pak tak, abych to skočil na tvrdo. No tak to seš ale hrdina, kámo, to seš teďkom fakt hero. Dobře, pohodě, jsi dobrý. To je nějaká zasraná páka. Tak. To je Penglej, pohoří Penglej. Moc to z něj nevidíme zatím. Dobře. A tady mají tu nacistickou loděnici skovanou. Hlavně pomalu. Hlavně po Wolfenstein stov. Dobrý, pojďme. I've got a bad feeling about this. No, já taky. Tady by měli mít někde skovaný druhý poklad. Ano, někde budou mít na Zygodem skovaný. Já nechci, aby mě ten blbeček hnedkom viděl. No jasný, že pojď volat alarm, že jo. Protože víc toho Makovice nemáš, jenom vidět Indiana a volat alarm. Ti nebudu, ale ne. Já stojím. Ne. Tak nic. Sakra, to mám jenom jeden. Nečo. Ty sráči. Co tam mám? Mě nenechá prostě, ajdu. Jsem to rozbil. Nemůžu. On jakmile mě začne foukat, tak jsem prostě to prdeli. Continue. Dobrý, tak tady mám nějakou štolu. Jo, jo, si vezmu. Tak. Tohle si vezmu. Máš to špatný pocit, kámo, to jsme dva. Dobře. On nic není teda, že ne. Mě to obrazem. A ty vaše skovky znám, hele. Führer a podobně v obrazy, no jasný. Ale to je hodně kýt. To prdá, tady bude ta blízu. Chtěl rozbít v okno a vlíct tam horem, ale... Times like this, I realize I should have kept that teaching job. You've got to be kidding me. Oh, fuck.
Husseiny. Schnell, schnell! Přibu dvě krásný rany, kamo. A dole plamenomečík. A jo. Ale ne. Teda, jestli se mi tam nebo zpátky chce, ale... Máme... Máme jen lékař. Máme lékař. To je hodně blbý. Dobře. This ought to even up the odds. To by bylo dobrý. Malý čupky. Kouzelný. Co
pak to vidí oči mé, dámy a pánové. Druhý relik z... Benglej, chodí. Fortune and glory. Je tam Sima Quinchin. A je pěkný alarm, kamo. Tak je tady na úře. A je, on je to tady víc, je to tady na úře. Necháš se, jo? Jsem jeho říct lobou, kávo. Tři. Nebo zvládnu. Dobře. To jsem měl za sebou. Ale ne, tudy ne. Myslím, že to je na tom trezoru, no. Tak jsem se sek. Aha, tu jde taky, ne? Počkej, já musím projít. Za mě tudy musím projít, ne? That's not gonna work. Aha, dobrý pohoda. V podstatě mě šlo o to vrátit se pro tu relikvi Bavona, ten svitek. A můžeme continue. O, pan. I see that you have brought the third shard of the mirror. Good. The stars are in perfect alignment. We will hold the ritual tonight. Don't be so hasty, Marshal Kai, or whatever it is you call yourself these days. There is still the matter of the American. Jones, the man you sent to Prague to steal the second piece from me. You have violated our agreement. Nonsense. If you are not so incompetent, I would have had no need of Jones. He accomplished more in 2 weeks than you have in the last 2 years. Fuck your tongue! I advise you to remember whom you are speaking to and who I represent. It is you who will watch your tongue while you are on my island. Tak to začínají nukleární války. This facility in exchange for German weaponry. Slovy dvě mamuži. The heart of the dragon is a separate matter. Your Führer will have the heart once I have control of China. Until then. Don't forget where you stand in the order of things. That one can't be trusted. No, he cannot. He must be eliminated as soon as the heart of the dragon has been recovered. I shall see to it personally. Halt! Zurück zum Posten! Your papers in order, mein Herr. Go ahead. That's the way to the gondola station. If I had the right change of clothes, I might even počkám, get a ride. Nějaký nácek půjde ze směny a takhle tady přísknu ničím a vemu si ho hadry. Samozřejmě IDčko a projdu dovnitř. Indiana Hitman. Dobře, tak nás tady schovám. Obno, ono to funguje. A je. A nebudeme radši mačkat. Nechceš, jo, tuž mě nebudí, dobře. Se podíváme za šešikem nahoru, se k těm, co bylo tady. Se pak můžu podívat. Hejt! Dobře. Dobře,
nahoru, kam letět. Jetzt hast du kein Glück mehr. Žádný alarm. Bolí mě z toho uši. Doufám, že jsi sám. Schnell, schnell! Na mě nevystřel. Bez tohohle je ti to jedno. Všude. Vedle. Ne, to. Jsi dva židli, kurva. Krát. Tamhle za další krachte. Počkej. Nula. Nula. To není dobrý. Podíváme se za ním, co se tady děje. Ten pustí alarm akorát, no to je moc kouzelný. Prdele jindy. Já bych to půjde. Jdi do prdele. Tak ne. Tak takhle ne už, tak to nepůjde vůbec. Ne. That's not good. Jak to? Co je? Tady je to pošpatěný. Já nemám ammo a nemám vůbec nic. Tak to já nemůžu dovnitř. Aby to zamkli nebo? Nějak je puděl. Já si můžu puděl tam, než půjdu za mnou čistě. Tady jsem sám něco teď mu zvodal. Co mě bolí uši.
žádný hub, nepřijde nějakej... Nepřijde nikdo. That's not gonna work. Nikdo přišel. Kdyby to chtěl RPGčko, dáme a pánové na to. Boom. Granát, jo. Počkej, ale neměj ho v ruce. Jsem se sám připravil o 30 nábojů do samopalu, to mě nevadí. Tvoj pistol. Nemáš, nedáš, jo? Neba. Jedna. Ještě že tak, ty vole, ještě že tak, jako. A už je to je. Ne, ne. Pozor. That's not good. Mám lékárnu. Nemám. Nemám lékárnu. Jetzt hast du kein Glück mehr, Yankee. Já musím zbavit boukaček. Já si s nima nějak poradím. This ought to even up the odds. Brance. Brance. Dobře, tak já se vemu aspoň ten samopál, když už mi to hra teda umožní. Ale mě je nepustit kalarmu, to je jasný. On tady, ne teda. To se sková. Tady mám plnou. Ty zmrdě, mami. Dobrý. Já jsem mu ten samopál. No, dobře. Dobře. Taky byl. To radši, no. Nepotřebuji. Kdyby přišel plamenomečík, tak ho na flašku nepozvu. Jsem to obešel, zpěšlo. Dobře. Tam ne. Ne. Doufám, že je tvůj jasný. Jsem myslel, že ještě stojíš. Jsi mi moc nedal teda. Oje. Ty zmrde.
Da drüben ist er! Aha. Dobře, tu další. Hej! S tím životem fakt se mi nikam nechce. Má rozpěch, prostě nedělej, co teď ne. Takže po něm. Tímhle bych ho asi úplně netlefil. Aha, nevyndáváš zásobníky, jo, to je dobrý. Nefunguje. Tak nedělá. Myslím něco, najdi cestu k U-Boltu. Dobře, jde po nerkách. No jako na smilování požítej, koukám, že jí tam pesky. Takový bandage, to ti zachrání život. Kde ty fuck man, kde seš? Takhle. Takže ho máš v ruce. A za jindy. Metrovej hajzl vyskočí. Party of one? No, jasně. Jak Terminátor projdu skrz tu mříž. Prošel jsem. Počkáte, mi je vtipný, jako budu se projít. Yeah.
než lezeme dolů. Dělám si. Už na druhou stranu. It's full. Munice je plná. Dámy a pánové, není to vidět. Měl by tam ležet druhý artefakt, třetí artefakt z Zory Penglai. Fortune and glory, here I come. Tabule Longlingangu. Prosím, neukřižujte mě. It's full. Fakt jo. Tak to se nased, ty vole. Fakt jí dohají. To jsi dělal prděl, ne? It's full. Aha, jo takhle. Munice. To je dobrý. To není dobrý. Bude, že přijde. Jinde je nezlo. Jo, jasně, díky tomu tam můžu teď skočit, chápu. Že my stejně musíme. Jedna. Je krásná. Schnell, schnell! Že je to na mě německy. Jde a tak dále. Jo, teda. Nějaká nazy občanka. These security papers should get me past the checkpoint. Takže. Převleka do klady, maskované prudí do zabezpečeného chtěku. Tam nás nemusíme mít ten hadry ještě. Potřebujeme někde nazy oděv. Jak jsme dala vystřižit. Dobře. Jenom čeku, jestli tady nemá někde ten zmrt z prchu, jestli tady jako není někde poblíž. They say women like a man in uniform. I think this is probably an exception. Až na tu harpunu jsem chtěl říct, možná dobrý. Teda Jonesy. Ano, zase spoiler, ve filmu se taky převlíkal. Necháme si radši německou, kdyby už na vlastně, nic vlastně nemám. Tak, čekají. Ano, já jsem. On se je fetl, já nemůžu. Kdyby jo, tak pojedu level znova. Sergeant, Colonel Siemens requires a special messenger to deliver a high security letter to Herr von Beck. A motorcycle is waiting out front to take you to the command center. Sergeant, aren't you forgetting something? Heil Hitler! Heil Hitler! Get on with it!
dvě slova, jako mu to udělá radost. Das war Indiana Jones. Wir haben Glück, dass wir noch am Leben sind. Teď už, dámy a pánové, si chci omluvit, ale ty mise už se slívají a v podstatě chaptery už nerozeznám, protože budeme v hoře. Ano, zbylých pět v podstatě chapterů je v hoře Lampei, Penglei, a v podstatě budeme dobývat dračí hrobku, budeme dobývat hrob dračího císaře, najdeme dračího císaře, dokonce se dostaneme do posmrtného světa, dostaneme se do podsvětí, dámy a pánové. Indiana Jones nás navštíví německou, nebo tady historickou vlastně nějakou, v Číně nějakou vlastně hrobku, kde vlastně jsou vlastně nesmrtelný. A čím víc bude hře vlastně docházet dech, jako co se týče na počet levelů a tak dále, tak to hra bude vynahrazovat bossama, dámy a pánové. Hra bude mít na konci neuvěřitelný asi tři, myslím, bose. A co level to boss, mezi tím nějaká hádanka, co level to boss, tak si to nenechte ujít a doufám, že to neukončím předčasně, protože si pak nejsem jistý, jestli už jsme v hoře, ale nejsem, to nevadí. Budeme příště pokračovat tady, teda doufám, jestli tam je checkpoint. A já se tady s vámi dneska rozloučím, dámy a pánové, těšte se na Jonce a spolu pak dohrajeme. Se mějte hezky a zase někdy u něčeho, nazdar. Hory Penglei, přesně tak, trefil jsem se úplně na jedničku. Přesně začínáme, Hory Penglei, jsme Penglei, Penglei, byli jsme Laguna, teď bude Hory. Dobrý, tak nejsem úplně čůrák, aspoň občas. Se mějte hezky a zase někdy u něčeho, nazdar.